Nazdar lidi, jsou tady další bubliny a dneska se podíváme na osmý díl ságy slavního komiksu Briana Vaughna a Fiony Staplesové. S tím, že pomalu doháníme originál, který si dal po devítce pauzu, a tenhle ten díl je takový trošku jako přešlapování na místě a je to taková jako výplňovka, nebo tak to na mě aspoň působilo. Spoiler, pokud jste nečetli předchozí díly, tak na konci sedmičky víte, že se stala hrozivá věc a Alanino dítě v tom jejím bříšku zemřelo. A ona ho potřebuje dostat ven a odlítají tak na planetu, kde se dělají potraty. Jo, protože jako je to mezidruhové dítě, tak potřebují být velmi diskrétní. A ta planeta je celá stylizovaná do tak jakoby divokýho západu. Takže tam máte jako město potratů, který vypadá jako westernový městečko z Boskovic, máte tam bandity, máte tam vlaky a máte tam všechno prostě typický pro westernovky. Alana s Markem tak vyráží do nebezpečné části planety jménem Badlands, kde se snaží najít nějakého doktora, který by jim pomohl, a Petri zůstává hlídat loď a musí jako se poprat s útokem banditů. No a to je vlastně osmá sága. Moc nic více tady nestane a je to taková ta klasická šablonka, kde ta naše skupinka doletí na nějakou planetu, objeví se tam nějací noví nepřátelé, vyhrotí se nějaký vztahy a jede se dál. Kromě pár jako silných charakterových momentů se tady to úplně nikam neposune. Nový postavy jsou fajn, ale třeba ta scéna s banditama, kdyby se nestala, tak se vlastně vůbec nic nestane. Cesta do Badlands, která má být údajně strašně nebezpečná, proběhne docela v pohodě. Hodně se tu řeší i sociální věci, kdy ústředním tématem téhleté knížky jsou potraty, takže se tu rozebírá ta jejich etická rovina, to, odkdy má nějaké nenarozené dítě vědomí, to je tady ještě i podtrhnuto jakoby jednou novou postavou, která se tu objeví. A hlavně to asi je zaměřený, že jo, na ten americký trh, kde jsou potraty často kontroverzní, některé státy je vůbec nepovolují. A Logan se tady snaží možná trošku nahnat body, což stejně máme i na té postavě Petry, která je transexuálka, tak to tady taky rozebírá s tou malou Hazel. Ale jako je to fajn, rozbírají to velmi citlivě. Furt jsou ty momenty, kdy si postavy povídají mezi sebou strašně silný, ty charaktery jsou dokonalý a díky nim je sága celkově nadprůměrná, byť v kontextu celé té série, byť v kontextu těch osmi knížek jde o průměrný díl. Jo, je to i díky tomu, že kromě toho, že ty postavy si vlastně povídají a zase někam posunují, a nejen Alana s Markem, ale prostřihneme se tady i na jiný planety, kde dostanou prostor vedlejší postavičky, o kterých se zase něco dozvíme, tak jako to všechno tady funguje suprově, ale nic moc většího se tady neděje. Nějaký jako souboj s banditama a nějaká akce, to je tady fakt docela slabota a je to jenom o tom, že si postavy povídají a je to napsaný se sakra dobře. Kresba Fiony Staplesové jako vždycky naprosto parádní, tu chválím v každém videu. Z těch stránek jako čiší emoce, když se tady objevují nové postavy, tak mají zajímavý design. Líbily se mi třeba ty banditi na té westernové planetě, jak jsou udělaný, tak tam je takový jako mezidruhový křížení, který je vtipný. Objeví se tam nám tady i jakoby nová větší hrozba, která potká toho nájemního zabijáka Vůli. Tak tam má taky jako naprosto skvělý design a zase je to postava, která tím pravděpodobně jako dost zamíchá. A westernový kulisy jí sednou. Jo, jako zase si s tím vyhrávají, zase si autoři řekli, pojďme udělat něco trošku jiného, pojďme udělat jako westernovou planetu a od železnice po doktorku, která je vítána na začátku, tak to jsou skvělý postavičky a krásně se na to dívá. Takže saga si stále udržuje své kouzlo, stále je to kvalitní, byť říkám, tenhle ten díl je takovej epizodka seriálu, nic moc víc, no. To je z dnešních komiksových bublin všechno, já se budu těšit zase příště, můžete dát like, komentář, můžete mě podpořit na Patreonu a komiksu zdar.